Hurá! Jsme v druhé polovině. Léna Brauner i Jiří Burian jsou tady s námi. Vy jste tady také. Je super, že je na vás rozsvíceno. Já jsem ráda, že jste se některé namalovali. A zbytek asi máte suchý únor i v tomto odvětví. Ale tato část je taková hravá. Já jsem teda slíbila, že ukážu tu knihu, kterou Léna vydala. Taky jsi už napsal knihu? Já? Ano. Ne. Ne? A neplánuješ to? Já nevím psát totiž. A takže to napíše za tebe stroj? Jako, nebo... Stroj? No, teď už i umělá inteligence to za tebe může napsat. Co? Jenom zadáš vlastně svoje pocity a ona ti vytvoří příběh. Neprozrazuj, to se dozvědí v knížce. Zkoušeli jste už umělou inteligenci? Jo? Neskoušeli jste ji ve své práci? No, ty máš knihu nějakou? Já, teď nám vyjde druhá. Jo, jakože no. Píšeš. No, to jakože když si to zadám, tak jo, no. Já mám první věc, jo. Ty jsi, Jirko, použil v tom spotu pro McDonald's a teď jmenuje se to Playtronika? Jo. Jo? Tomu se říká Playtronika? Je. Je. A to je, že ozvučíš, že cokoliv. Dáš cokoliv. No. A jak to, jak se to dělá, když... No, nevím, já nejsem jako technický typ, ale jsou tam snímače, který když dáš prostě do koli dáš snímač, no. Tak můžeš na ní hrát vlastně. Jakože opravdu je to reálný zvuk té věci. Jo, že to jsou snímače, který ti nějakým způsobem transformují do midi, takže prostě to můžeš rozehrát do tónu. Jako. Aha. Že vlastně ta kola je jenom jako, nebo ta voda je jako spouštěč, no. Bude spouštěč. A opravdu tedy ta hudba vlastně vznikla na základě ingrediencí, jako hamburger vznikne. No. Jo? Jo? Takže opravdu pan McDonald, Ronald, vytvořil něco, co pak kompozičně znělo do sleně. No, to zapíchnul do toho. Jo, dobře. Tak já bych vás ráda poprosila, kdybyste si představili, že vy jste ty stroje, ten Playtronik, a že byste ozvučili věci, co já vám budu říkat. Jenom jakoby v představě, jak by to mohlo znít. Co? Jako jak? Jako já řeknu třeba jablko, no. A ty uděláš tón a Léna udělá tón, jak by si myslela, na že... Na co udělám tón? Na jabko. Na jabko. Jako já bych mohl na ohryzek, ale... No, jako teď jakkoliv, to už je jedno, jak se to obhájíš. Že mám nějak jako vyrobit nějaký tón? Zvuk, když... ano, jabko. Sám v sobě je jedno, jestli tak, nebo... Jo, takhle. Ja, víš, jabko. Tak jablko. Já? Oba. Kdo dřív, to je jedno, koho to dřív napadne. No, tak dobrý, no. Ha? Dobrý. Tak teďka hovězí stejky. Jedeš. Tak jestli se dělají skýty, vy. Skejty? Skejty, promiň. Skejty. Skejty? Jak skate? Jo, SKA. Hovězí skejta. Pomeranče v akční slavě. Znamená, že jsou... Měkký. Děláš, dobrý. Výborný. Tofu. Tofu, jo. Myslíš ten... Ty jedz to někdy? Ten zpěvák? No, jasně. Ne, to je Tiesto, ne? To je Sagvan. To je Sagvan, ne? A jo, Sagvan, no to jsem zapomněla. Já jsem myslela. Sagvan Tiesto. Sagvan Tiesto. Sagvan Tiesto, je. Zahraj Sagvana. Já. Na koho to bylo? Čekalomácky, on má ty horní rty, takhle. Vždycky se dává. Jo? Jak to měl? No dřív to měl v 80. takhle. Jo, myslíš, že od té doby měl úpravu brad. A on vypadá furt dobře. Sanice, vypadá perfektně. A teď díky těm, že dělá ty muzikály, ono to udržuje. Jakože tam hodně tančíš. Ne, že jsi prostě furt jako fresh. Jakože jsi s mladými lidmi. Aha. Taky. A máš kolem sebe to umění. Jo, takhle. 20 deka pařížáku. 20 deka pařížáku. Co je pařížák? Pařížák je dobrý, ale hele. My jsme nedávno čokoládová dělali... Čokoládová šlehačka je pařížák? No to taky.
Pařížák je ale normálně salát. Salát. My jsme nedávno dělali s manželkou testy těch salátů. Děláte teďka nejlepší. Pro D-test? Jestli jako pochoutkový, pařížan právě a pochoutkový, a jsem ještě bramborák, a vyšel nejlíp z toho ten pochoutkový. Fakt? To je jako téhle. Jste se shodli? Strašně dobrý. Kolik těch jsme dělali blind test, víš, že jsme jako zavřeli si oči a jedli jsme pochoutkový, prostě vítězí furt. Jo? Tak to je super. A co tam dávají? Můžeš hudebně zaspívat, co dávají do pochoutkového salámu? To asi ne. A kolik to deka bylo? 20 zlatí. 20, ty krásně. To nepolknu jen. Nevím, je v tom rozdíl? Maj tam. Je. No. To nejde, jako 20 deka nespolknu na jeden zátah, jako ne, že dej si čas. Se umlaskám tady, ne? Ne. Tak si to dej s houskou. Co je ten zvuk? Za mě výborný. Teď je taková kategorie teleshopping. To víš, co je, že jo? To je prostě, máš věc, kterou musíš prodat. A tento teleshopping je takový jakoby jiný. Jakože vlastně tu věc, kterou víš, na co je, vysvětlíš, že se používá jinak. A nebo prostě ji odpromuješ. Jak tady, jinak? Jak jinak? Jinak než co? Jinak než co to je. Tady toto jsou tašky, ačkoliv nás Brněnka zatím nesponzorujete. Do příštího dílu děkujeme. Vlastně takové brněnské Lacoste. A že? S tím jdeš a jsi frajer. Aspoň někde máš krok. A jakoby vy v podstatě teď máte před sebou publikum, kterému tento produkt, ať ho použijete jakkoliv, chcete prodat. Jakože Brněnka, jo? Prosím? Brněnka. Hele, jak chceš. Je tam napsáno Brněnka, takže se bavíme o Brněnce? Jo. Jo. A můžeš z ní udělat pražuldu, nevím. Já myslím tu tašku nebo cokoliv. Jako v podstatě můžeš z toho, jak pocitově to vidíš, tak to odprezentuješ. Dobře. Aby to lidi zaujalo. Aby to vlastně chtěli. OK. Tří krás. Tak Lena už, ty už jsi, Leno, v procesu? Ne, já jsem jenom tak jako... Yeah. Ne, v pohodě, jenom jestli mám říct teď, nebo ještě ti dát čas. Ano, ty něco vyrábíš? Tak? Já něco vyrábím, no, tak mi v pohodě. Lena v podstatě dělá kondomy pro Brňany. Protože tady to došlo už nemáme, proto nás je tolik a to není tím, že by sem jezdili Slovenky, ale no. Dobrá, tak je to tvoje. Čí? Tvoje. Já si myslím, že by měl jít Jirka jako první. Já jsem strašně zvědavá, totiž jak to pochopil. Já teda taky, ale nechtěla jsem to říkat, protože já jsem hodná. Tak. Jak, já bych to mohl jako odprezentovat. Ano. Jako takovou šovinistickou metodou. Whatever. Už takovou šovinistickou metodou. Jak chceš, vždyť je to jenom jako. Takže, dámy a pánové, toto je Brněnka. To znamená, že týká se to zejména slečen a dám z Brna. Když máte problémy se svým zeměškem, tak si jednoduše nasadíte pytel na palici a je z vás krásná Brněnka hned. Je pravda,
že je to takový unifikující. No. Chlapi to mají rádi. Brno to je zlatá loď. Zvlášť ty žálivější chlapi. Je to, jak třeba iPhone nepozná že, Miláčku, asi. Miláčku, jdeš dneska tak... do divadla s kamarádkama, vem si brněnku. Jo, okamžitě. Já budu mít klid. Bez brněnky nejdeš. Jak tu bradu si tam rychle strčit, protože to by se mohl někdo zamilovat. Tak je to rád třeba používat jako na různý způsob, jestli až to také za uši. No, a je to, a se vypadá. Pohoda. A déšť tě nesmije. No, takže tak, já bych to viděl takové, asi brněnka prostě. Ahoj, já jsem brněnka. Krása, koukej trochu na ty. Je. Můžeš mě použít jako produkt z předchozího spotu a dát si mě na obličej, když budeš chtít změnit identitu. Kde je předmět? A tento odprezentujete spolu, ať si myslíte, že je to cokoliv. Ježišmarja. Já jsem to pořídila jako švihadlo, ale na internetu, já jsem to neviděla naživo, prosím vás, abyste si nemysleli. Já jsem prase, jo. Víš, co to je? Je to je knipl. Joystick kam? Krásně. Jo, to je elektrický křeslo trochu. To je perfektní. A slova vy nepoužíváte, vy jste hudebníci. Já jsem jsi mě úplně namotala teď. Počkej, jak si to vyměníme. Počkej, pojď, já ti budu... Drž se. Už jsme tady z toho udělali kůničku na dříví pomalu z toho studia. No, já studio. Děkuju. Je to studio, ne? Je to hele, nahráváme, takže je to studio. Tak, hele, počkej, Lajno. Tak, Adelko, pojď, vstaň. Máš ty lodičky, víš, jo, co to... Jo, víš, tak ty krása, pojď. Tak, pojď. To je jako hodně krátký. Ježiš, a co já mám dělat? No víš, jako ve školce. To jsou ty traumata z toho dětství, netočíme na druhou stranu. To dělat na druhou stranu. Máme, víš. Tak jo, když jinak nedáš, malička. Tak pojď. Co vás, pane, chytáte? Jasně. Skvělý. Asociace se hrajou tak, že já řeknu slovo, jako třeba máslo, a oba dva zároveň vykřiknete, oba dva zároveň. Co vás napadne. A dál? To je celý. Aha. Jdeme hrát asociace. Máslo. Hrál jsi už někdy to nějaký... To se mi líbí, jak by řekl Zdeněk Godla. Jo. To se mi líbí. Že to není náročný, vy. Ne, dobře. Že to je takový divný, tak, že to nemá žádnou pointu, ale dobře. No ono má právě... Má. Jo. Takže máslo. Chleba. No takhle. Tak sláva. Vlastně. Peníze. Nebudeš říkat na všechno, jestli. Neřeknu. Sláva, já řeknu, jo. Jo. Normálně. Jo, peníze. Sláva. Peníze taky normálně. Ne, já jsem se ptala. Ty jsi řekla sláva, peníze. No. No, dobrý. Hezky. Nahota. Nahota. Tak on to nepochopil. Ne, já se jen ujišťuju. Ano. Počkej, jestli jsem se nerozjel. Tak to vůbec není asociace, že? Jako pohoda, máš čas. No, nahota, řeka. Domov. Řeka. Domov. Řeka, Jirko, proč? No, dneska jak jim do řeky. Dneska ráno. Jo, tak. Jo. Víš, ne, ta řeka. Řek, a to jsou asociace. Ano, tak, už jsem doma. Funguje škola. Škola, řekl bych právě jako... No.
Skla čeká. To bylo. Skla čeká. Pecka, Jirko. Jeléno, i ty mám to opakovat? Můžu i sloveso říkat? Můžeš, co chceš. Já jsem použila citoslovce teďkon. Citoslovce, můžeš částici, můžeš celou větu, historku, whatever. Atom? Tak atom. Atom. Bunkr. Co to bylo? No, no tak to začíná mě to bavit, tak další. On do té pece nepojede. Tam nepojede. Humor. Humor. Adéla. Jak jsi šplhnul, ty vole. Ale to ještě víš, pochopilo hru a hned to připravit a potom... Jo, to zaklaplo. Hele, víš se, tak je jako dobrý nápad, že jako ty vykopáváš, on řekne slovo a já dělám asociace na to slovo, který výborně, on řekl. Výborně, pojďme to šaf? Posunout. A šaf to ozdobí jinglem. Takže Adéla, wow. Jo, a máme dokonáno, celá naše partá. Ty jsi se jen tako do kruhu, ne? Je, ale to uděláme, až budete hrát toho dílera. Nebudeme. Tak jo. Ne, klidně si sedneme do kruhu, všichni, viď. Ale dobře, takže já jsem vykopla, Jirka říkal, co? Humor. Humor, já jsem řekla humor. Ne. Já jsem říkal není. Humor, a ty Adéla, Čokovoko. Wow. Demo. No? Jak odpovíš? Jak asociuješ si Dema? Kdo to je? Co to je? Proč? Teda se ptá mnoho reperů. Demo. Všude dobře, Demo nejlíp. Třeba. Wow. Už se rozjíždím. Dostal jsi sirénu. Už říkám věty. Dobytí, jo. Ty znáš to? Jo, jasně. Děcák. Tak tohle je důvod, proč se hrajou asociace, Jirko. Jo? Děkuju. Proč ti napadl děcák? Jak mi to přijde, že... To k sobě to... patří? No? Jakože tam objímají lidi? No, že... Fuj. Přijdeš do děcáku a hned ti někdo obejme. Že tam chybí třeba. Jo, že chybí. No. Tak, jo. Já si představil matku, pak jsem zase představil, že ta matka není. Víš? Já jsem šel jako dál ještě. To jsem byl rychle, cool. A Léna? Na děcák? Mm. A víš, že děcák je něco jiného než děcák? Fakt? Je to rodičák, já si to pletu, promiň. To je rodičák, to rodičovský schůzky, to víš, jo? I byla jsem tam dvakrát. To já jsem nikdy takové jako neviděl, že jsou rodičák. Rodiče. Pro mě rodičák je rodičovský průkaz. Ty máš. Třeba já nemám rodičovský průkaz. Něco jako rodičák. Bez toho neodjedeš. No. A co mám dělat? Já mám dceru, a teď jak to dosvědčím, že jo? Navíc, ona se jmenuje jinak. Když chodí všude sama, víš? No právě. No. Děcák. Děcák. A ty jsi říkal, že budeš asociovat těma celýma větama, takže to je teďko na mě. Nakročíno na dobrou kariéru. Wow. Nakročeno na dobrou kariéru, jakože vycházíš z prdele, tak že jako se musíš snažit. Jo. A je taky nemáš takovej ten jakoby divnej jako hlásek v hlavě, jako co na to řeknou rodiče. Co táta, ano. Dědeček. Napadlo burian, no, to je hrozně. No, tak jasně. Napadlo ti burian, a jdi to v pořádku. No, jak to slyším. Anna Buriana napadá Lenu? Anna Buriana. Producent. A na to šaf? Já jsem ráda, že vždycky všechno skončí stejně. To je jako v životě. Jo, můžete se snažit, jak chcete, vždycky šaf tam buchne bum. Droga? Pes. Víš, protože... Nevím. Já jsem... Mně nějak se stalo, že mi vypadlo to R, víš.
Jako Doga. Máme to, další kolo. Výborný, no, plácnu si sama. A... My už jsme to zvládli. Jo? Já jsem řekla smrad a šaf to udělal. A vy jste to slyšeli, takže jenom já jsem zameškala. Dobrá. Pes smrad, jo, ti smrdí pes, jo? Já mám ráda čokli, no. Ale nemůžeš tak takhle říkat veřejně. Pardon, jo. Já se omlouvám. Za to ti můžu už zažalovat dnešní den. Fakt, nemám ráda čokli, zkuste to někdo. A to nevadí. Mně to taky nevadí. Ty miluješ kočky zase, ne? Jo. No. Já psi mě mají taky rádi, akorát to není opětovaný, no. Jo, ty jedeš tu zlou. Ne, já nejedu zlou. Jako, no. A potom jste si mohli promluvit do hloubky, jako. Jo. A existuje pes, co ho máš ráda, i přesto, že je to pes? Ty už jsou po smrti všichni. Dobře, tak poslední, Tatarka. Tatarka? Indián. Indián? No? Au! Mě bolí hlava normálně. Za ty závity, víš, jak to prošlo. Mě to připomnělo. Hrozně ti to připomnělo, Tatarka. Indiána. Indiána. Tak, Léno, teď ty. Dětství. Indián? Wow, jsem v šoku. To je hezký. Jak to, že Indián? To je desert, ne? Já jsem to vzal jako přes, že jsem uviděl tu korunu. Jak mají... tam se říká čelenka, mají koruna. Víš? Já jsem viděl takové to peří. Prostě klenoty, ale v peří. No, a jak jsi řekla Tatarka, tak se mi to rozjelo hned. Mě už se otvírá třetí oko. No to, mě až čtvrtý už to má. No? Se ti možná zavírá. Takže to už, víš, jak jsi řekla... Jak máš otevřený třetí, to je úplně... No a tebe napadlo, jak... Dětství, no tak hele, jakoby ve chvíli, kdy on řekl, když jsi řekla Tatarka a tady vystřelil Indián, tak jakoby já, ta první asociace asi byla jako hrozně zvláštní, protože nešla pojmenovat jedním slovem, jelikož tam byly takový ty barevný burizóny, nebo arizóny, Obojí. Ty, jo, arizóny, burizóny. Cukrkáva, limonáda. No a z toho nějak pak vzniklo to dětství asi, no. Nebo já nevím. Ty. Říkáš jelikož? Jelikož? Já říkám jelikož. Fakt? Neříkáš. Jelikož? Můžeš ho vynést. A to jsou taky asociace, ne? Že použití ve větě. To byste si mohli hrát, ano, že... Hele, jako co kdybyste si zahráli asociace? To je dobrý nápad. A teď se ještě zeptám. Asociace znamená, že to, co ti první přijde na mysl, anebo to, co vymyslíš? Ne, to, co ti první přijde na mysl. No, tak to ten Indián byl v pohodě. Jirka Burian, Léna Brauner, děkuju moc krát. DJ Šaf.